Rádi bychom přivítali také členy profesorského sboru v čele s paní ředitelkou a milé hosty z řad rodičů, příbuzných a přátel. Celým večerem vás budou provázet Taťána Janáčková a Daniel Šácha. Sešli jsme se tu, abychom mezi námi přivítali nové studenty, kteří 1. září 2021 poprvé usedli do lavic gymnázia a jazykové školy s právem státní jazykové zkoušky Zlín. Na pódium tedy nejprve zveme paní ředitelku Alenu Štachovou, aby naše dnešní setkání oficiálně zahájila. Milé studentky a studenti, vážení rodiče a hosté, vítám vás v sále Kongresového centra u příležitosti tradiční slavnostní imatrikulace a přeji nám všem příjemně strávený podvečer. Dnes společně přivítáme naše nové studenty 1. ročníku Všeobecného 4. gymnázia a také 1. ročníku gymnázia se zaměřením na sportovní přípravu. Velmi mě mrzí, že nemůžeme přivítat i studenty 8. gymnázia. Bohužel dnes všichni museli nastoupit na 14-denní karanténu. Slavnostní přivítání pro ně uspořádáme až po jejich návratu do školy. Naše společnost je rozpolcená v názorech na nutnost a rozsah opatření, která nás do jisté míry omezují, včetně těch dnešních. My jsme ale opravdu moc rádi, že jsme proti loňskému roku mohli v září uskutečnit nejen tradiční seznamovací pobyty vás a našich nováčků, ale také opožděné exkurze maturitního ročníku do Prahy, vodácký kurz a že se můžeme dnes setkat osobně zde v Kongresovém centru ve Zlíně, i když nám tady ti naši nejmenší chybí. Po celou dobu existence naší školy se snažíme myslet pozitivně a místo kritiky nedostatku všude kolem nás aktivně hledat cesty, jak stále zlepšovat nabídku pro naše studenty, vaše děti. To já považuji za podstatné. Pro každého z nás je nejdůležitější vnitřní motivace překonávat překážky na cestě k dosažení vlastních cílů. Nedávejte si je malé. Jsme tady pro vás, abychom vám pomohli a připravili vás pro vaši další životní dráhu. Jste studenty gymnázia. Měla by to být pro vás výzva, abyste využili všech nabízených možností a získali co nejlepší všeobecné vzdělání, které vám zaručí co nejlepší uplatnění v dalším životě. Děkujeme paní ředitelce za úvodní projev. Dnešní večer bude takovou malou přehlídkou talentů z řad studentů naší školy. Thank you.
Žakéři, vydvorná duše, tohleto mě nevzruší. Nekažte tu ovzduší, chcete, abych byla vaše? To se teda nesluší, muže mám, jak mu ruši. Tak vím dobře, co je láska. A vy slouho plnej vší, provencále provencálská, chcete laskat po pleši? Spíš vás chytnu za uši, abyste dbal o duši. Přičte si, až naprší a uschne zas. Paní vzácná ve vědění, v pohodě a stálosti, kéž by vaše vlastnosti našly ve mne zalíbení, neboť jdete cestou cti, s mladou roztomilostí. Z této služby bezvýhradné jenom smrt nevyprostí. A jestliže na mne padne přízeň vaší moudrosti, bude pro mne pravou ctí, rozkoší a sladkostí být vaší dvorné mladosti přítelem. Žakéři, kdo takhle žvaní, o tom víme, co by rád. Svádíte mě jako had, ale ať mě pán Bůh chrání, jen si nemyslete snad, že mě baví poslouchat vaši hříšnou hatmatilku. Můj muž vás tu nachytat, tak vám sáhne na kobylku, tak vám střihne na kabát. Co vám budu povídat? Koukejte mě vynechat a nechte si o mě zdát vy trhané. Thank you.
chodit strašit do hradu. Dám si tvoje housle pod bradu, au, bílé plachtě chodím pozadu, au, úplně melancholicky, si ten hroběc jako vždycky vyrábí tu hradní záhadu. Yeah.
Remember us this way, ooh.